Vinci? Chceš slyšet ten vtip z té liščí pětky? Jasně. Akorát, že jsem furt ještě moc vztuhlej, než abych se smál. Smát se nebudeš, to není vtipný. Ale jestli chceš, tak já ti to řeknu. Tak sem s tím. Tak jo. Po ulici jdou tři rajčata. Máma rajče, táta rajče a dítě rajče. Dítě rajče se loudá, táta se naštve, vrátí se pro něj, jednomu flákne a řekne, tak pojď, kečupe. Kečupe.